Výroba keramických forem z kořepin. Nejdůležitější výrobní operací je výroba keramických skořepin. Skořepina je vyráběna máčením voskových stromečků v keramické břečce. Stromeček namočený do keramické břečky se po odkapání posype ostřivem vhodné zrnitosti. Proces se opakuje několikrát, až se dosáhne potřebné tloušťky formy. Tato výrobní operace se provádí částečně ručně a částečně strojově.